Dobrý den, dneska bych vám chtěl ukázat, jak si můžete papírový text převést do elektronického. Školy na vás mají nároky, že to chcete všechno elektronicky, tak jak to udělat. Pokud už máte pořízenou tu tiskárnu se skenérem, tak se vám tady zobrazí nějaké nebo nějaká ikonka té tiskárny. Vy se na ní poklikáte a otevře se vám možnosti té tiskárny. Ono to chvilku může trvat. A potom se vám otevře takové okno. Teďka tady máte na výběr tisknout, skenovat, případně další možnosti té tiskárny. Nás bude zajímat to skenování. Dáme si skenovat dokument. Teď se nám to otevírá, najíždí nám to tam. Tak, a teďka. Máme tady možnosti, které nabízí ten skener, jak to bude skenovat. Takže můžeme to nechat uložit do PDF-ka. PDF-ko je soubor, který je pevně daný, je to dokumentační soubor a nikdo do něho nemůže jakoby také vstupovat, poupravovat. Pro pana učitele nebo pro paní učitelku je to možná nejlepší, že se to krásně zobrazí. Pokud potřebujeme ještě ten soubor a mít možnost do něj nějak zasahovat, tak ho můžeme naskenovat jak kdyby fotku do formatu JPEG. Pokud byste to chtěli rovnou poslat e-mailem, tak se dá i takhle. Já používám tady tyto dva formáty a měly by stačit. Takže zkusme PDF. Takže tady máte nějaké informace, jak se to bude ukládat, informace, jak bude velký ten papír, případně nějaké orientace, barva a tak dále. Je to normálně nějaké běžné nastavení, což by neměl být žádný problém. Dáte skenovat. A teď se vám spustí ten sken. Vzhledem k tomu, že to jsou obyčejné tiskárny, tak netisknou nějak velmi rychle. Ale myslím si, že pro účely, který potřebujete vy pro školu, to bohatě stačí. Nepotřebujete mít nic extra rychlého. Tak, tady se můžeme podívat na ten soubor, jak vypadá. Případně se ho můžu ještě nějakým způsobem upravit, než ho budu ukládat. Můžu si to zmenšit na boku. Pokud by se něco špatně naskenovalo, nemusíte to rovnou skenovat, můžete si to rovnou otočit. I toto to tady nabízí. Pokud byste potřebovali tady trošičku si pohrát s barvičkama, tak máte i tady tuto možnost, my to nepotřebujeme. No jo, co když mám ale víc stránek, tak je to nejlépe naskenovat všechno dohromady, aby jsme nemuseli posílat několik souborů na odezdání. Teď se mi stalo to, co jsem nechtěl. Ten to stejný, co jsem měl. A to nevadí. Aspoň si ukážeme, co udělat případně, že se nám nic nepovede. Vidíte, že jsem skenoval úplně stejný soubor, což jsem nechtěl. Takže já můžu udělat to, že dám tady křížeček, krásně to vymažu potom. A dám znovu sken a skenovat. Tak, teď se mě naskenuje to, co potřebuji. Vidíte, že toto je označený křížkem. To znamená, že při ukládání se mi tam nezobrazí. Ten soubor tam nebude. Tak, skenování stále probíhá. Tak, super, a už je to tam. Takže, zase můžu si to popravit. Já jsem pro naši vzorkovou práci použil pracovní sešit. Nebudu říkat, že je to nakladatelství. Neplatí mi za reklamu, takže nic nebude. Takže, takhle si to zvenčím. A teď to mám nachystaný, řeknu si OK, dám uložit. Teď se mi zobrazí, kam to chci uložit. Já si vyberu klidně soubor. Tady mám zakus to a dám pracovní sešit. Dobré je to třeba podepisovat i příjmením toho žáka. Kdyby náhodou si to pan učitel ukládá, tak je to možná lepší. Takže dám třeba přírodověda. Zkusený. To je náš žák, jo. Tak, tak to dáme uložit. Teď se mi to tam uloží. A my si můžeme zkontrolovat, že ten soubor opravdu je tak, jak mi potřebujeme. Jedna stránka a vidíte druhá. Ta, co se špatně naskenovala, tam vůbec není, takže žádný problém. V tuto chvíli je tento soubor připravený na odeslání panu učiteli nebo vložení do uložení úkolů. Tak, my si ještě ukážeme možnost, jak to udělat, když potřebuju pracovat s tou fotkou, či něco to poupravit, tak si to uložíme jako fotku. Takže dáme znovu skenovat. Teď si už uložíme jenom pouze jeden soubor.
Zase se mi to chvilku trvá, to vůbec nevadí. Tak zase, pokud bych chtěl si ho poupravit rovnou, můžu nějakým způsobem, a já to nebudu upravovat. Tak dám uložit, zase si beru tu složku, kam jsem to měl předtím. Jako soubory, tady dám scan. Tak uložit. Vidíte, že se mě tady zobrazil. Musím si nám otevřet. Ano, otevře se nám. Tak pokud používáte nový formát úpravy fotografie, můžete tady udělat úpravy. A nebo můžete do malování. Takže já si to otevřu v malování. Ještě jedno. Otevřít. Program umalování nám. A třeba potřebuji jenom něco odeslat, jenom nějakou část, nechci celý ten pracovní sešit, tak abych nemusel všechno odesílat. Měl jenom to, co jsem potřeboval, třeba jenom část mě vyplnit, tak si to tady krásně označím a dám oříznout. Dám soubor uložit. A když se podíváte teďka, co jsem to poupravil, tak vidíte, že ten soubor je zmenšený, přesně to, co jsem potřeboval, tak mám. A toto bych mohl poslat panu učiteli nebo paní učitelce jako vyplněný úkol. Takže nemusím skenovat veškerý sešit nebo pracovní sešit. Oskenuju skutečně to, co potřebuju, upravím si to a pošlu. Tak děkuji za shlédnutí, toto je pro tuto chvíli všechno. Nashledanou.